Znáte takový ten pocit, když si jen tak s kamarádem zavoláte a řeknete si čus more? Čus. Hele, napadlo mě, jak moc by si chtěl Asmodeusovi vylízat prdel. A tak z toho vznikne video Smash or Pass, Hellverse, tier list, jo. Let's get it on. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Máme to tu rozdělené na 5 kategorií, které vám aktuálně představím. První kategorie se jmenuje No Loop, No Protection, All Night, All Day, což je kategorie nejvíce prcatelných postaviček. Druhý znamená, že jo, OK, jde to. Třetí, to je kategorie, kam vlastně budeme dávat postavy, které se nám třeba nějakým určitým rysem nelíbí. Například, že se bojíme, že by nás pomalu zabila, ale s pytlem na hlavě, aby jsme to prostě zvládli. Čtvrtá kategorie. O to bych ani péro neotřel. Je to reference na O to bych ani kolo neopřel a jsou to postavy, kterými bychom prostě nechtěli mrdat. Ty vole. To je jak vtipný. Já jsem se pak hodně snažila udělat nějaký dobrý slovní říčky, chápeš to? Pátý, pomlčka, tam budeme dávat postavy, který nějakým způsobem bychom prostě nezvládli ojebat z důvodu, že jsou třeba až moc milé, že se bojíme, že je to pedofilní, nekrofilní, tak se jdem pustit do akce asi. Jako prvního tady máme Haska. Jaký na ní máš název, Pepíku? To bych nejebal. Wouldn't that make me a furry? Would this make me a furry if I said smash? Kámo, podle mě docela hoťák, jako, víš jak. To je kočka. Je to kočka, dostaneš, kámo, já nevím, co mají kočky. Co můžeš dostat od kočky? Počkej, já si to jdu vyhledat. Toxoplasmóza je parazitivní onemocnění. Lidé se mohou nakazit kontaktem s kočičími výkaly. No jasný, no takže když mu budu dělat anál, tak se prostě nakazím nějakou sračkou. Vortex a neb, wouldn't that make me a furry? Já mám ráda chlupatý zvířata. Ne, teda, do Ty vole. Další tady máme Ozího. Proč tam jsou kluci? Na začátku. Mně se na něm líbí, že on je takovej něžnej. Že on se mi zdá, že on by ti dal tu nejlepší aftercare, kterou Jo. jsi zasloužil. Prostě udělal by ti burgeříky k snídani, jo. All night, all day prostě. Přesně. Skvěle. No, Fizz, hele, mám rád Fizzaroliho, ale prostě... Mně se zdá, že on je hlavně hrozně nejistý sám v sebe. A Jo. pro mě je too cute to mrdat ho. Já bych ho prostě pokadlovala. Ne asi. Verošuka. Každý den, každou noc. Real. Like, o tady tom ani nebudu diskutovat. Prostě real. Voxy, Jo. chtěl by si ojet plazmovku? Sirpičus. Kámo, protože jestli má fakt 2 péra, se Je actually starý a... Adam. on je doslova samopřezdívaný Dickmaster. Měl 2 manželky, I need that. Kámo, ale teďka bych vyměnil loot. Vím, že je to do prdele královna pekla. Dobře, tak to vyměníme, protože Jo. Lilith, she's the best, okay. Barbie. No bych jí dala s pytlem na hlavě, bych to riskla, Tak jo. aby mi neurafla péro. Looney Tuny. Night with Luna. A ne... Wouldn't that make me a furry? Jo. Bojím se taky, že by mi urafla Ale- péro, jo. Ale tak představ, že by to bylo chtěný, a ne prostě jako... Prostě, že znásilnění, tyjo. O čem přemýšlíš furt? Jo, budu Moxie, vole. All night, all day. Tak Miluji jo. botičky. Striker. A ne ten borec, který nemá rád sexuální napětí, vole. Shut the fuck up! Why is it always a sex thing? Stella. Hear me out teďka, jo. Sice Je hezká. je krásná. Je vypatlaná, ale je krásná, kámo. Mám pro ní slabost v nějakým určitým slova smyslu, jo. Mhm. S pytlem na hlavě bych to riskla asi. Charlie. Kámo, all night, all day. Jak má to svoji démonickou verzi? Ale i normálně, kámo, ona je tak sweet. No, právě proto bych jí dala do té pomlčky, protože prostě Kámo, já bych asi nebyla ani právě schopná, vole. sweet. All night, all day.
mně se líbí, že bychom chtěli kámo mrdat jako jakýkoliv panovníka pekla. Hear me out, Lucifer. Ty vole, celou rodinu asi? Ne, Prostě asi all night, all day? celou rodinu, protože your first wife didn't seem to hate what I have to offer, or the second, Jo. bow chicka bow bow. Well, your first wife didn't seem to hate what I had to offer. Or the second. No tak tohle, all night, all day. Vicky. Já ji upřímně nechci dát k její přítelkyni, víš jak? Já bych se možná bála, že mi rozdrásá orgány. Jakože ne tím, že by si vzala, Jako- ne tím, že by si vzala jako velký díl nebo tak, ale Ah! B. Aneb, čtvrtá do řady, wouldn't that make me a furry? Dáme ji asi úplně nahoru. Souhlasím. Musíme držet rodinku vládců Amberlin, typický Discord user. Je tak jasný, Takový že nás za to kot. kámo lidi budou nenávidět za toho Alastora, za toho Blice, kámo. Séra. Uj, já ji nemám rád. Ale zase třeba by tě mohla dobře omrdat. Mě srala, ale máš taky pravdu, určitě. že prostě Ale když nebudu hledět na to, že mě sere, ale že jim Jo. můžu vojet, tak asi dobrý. stolas. Mně by bylo až jako trapný nebo jako smutný ho ojet, protože prostě on No, je takový bobík. Jo. Odej. Je až moc velký bobík. Jeho dcera Octavia, budu upřímná, její... Asi bych jí dal k tátovi. Přesně. Její pod 18, ale to asi není jediná věc, která mi v tom brání. Je až moc rozkošná, je pro mě až moc důležitá. Jde k tatínkovi. Angel! Asi teďka, když je hodnej. Mm. Jo, teďka prostě už se nepřetvařuje. Tak. Možná bych ho dal do mínusu. Velvet. Ona je úplně jako hustá, ale nesnáším. Dívej se na tu bitch, ona myslí, že je hvězda. Když zatáháš za ty culíčky, jo. Cherry Bomb. All day, all night. Real. Jako period. To je prostě úplně jasné. No. Svatý Petr. To nemůžeš myslet ani vážně, ty. Nebudeme to komentovat. Jebala bys ho? Ne? Chceme to vědět, je to naše právo. Máme právo vědět, jak ti cizí chlapi šoustaj. Come on. Tady z těch všech vládců, jo, všech jako 4, jediný, který bych nedala do no loop, no protection. Like Hele, daddy's money. You aha. Aha. Milý a Moxie. Milý, all night, all day. Bezprostředně, přesně tak. Peguj mě, all night, all day. Co? Ale asi bych ho dal do mínusu. Mě je ho hrozně líto. Že má jako, No, že kvůli jeho vymrdanou tátovi. prdel od Milý, nebo... Toto byl náš celý tier list. My se s vámi teda prozatím loučíme. Doufáme, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte lajčík. Určitě odběr pro více takovýchto pošahaných videí. A Čus.